Ahoj, tady Pavel Říha, autor knihy Z nuly na milion. A dneska jsem s váma chtěl sdílet jedno ohlédnutí do minulosti. Za co vlastně vděčím svýmu úspěchu? Často se mě za to ptáte. Já jsem často vyprávěl svůj příběh, ale objevil jsem do něj přednedávnem vlastně úplně nový rozměr. Něco, co jsem nikdy neřekl a přesto jsem přesvědčený, že je to obrovsky, obrovsky podstatný. Dokonce, že je to základem mýho úspěchu. Když jsem před lety spouštěl svoji školu návyků, možná si to pamatujete, možná jste to někteří z vás viděli, a byly to naprosto příšerný videa. Já jsem tehdy v životě nevystupoval na videu. Moje veřejné vystupování pro mě byl prostě ta největší fobie, ten největší strach toho, čeho jsem se jednoduše nejvíc bál. A přesto jsem se rozhodl, musíš natáčet videa, protože to bude fungovat. Protože potřebuješ natočit videokurs, protože to bude ten projekt, který ti vydělá první milion. No, když jsem to spustil, tak se všichni smáli. Možná jsem byl jedinej na světě, kdo věřil, že opravdu tím vydělá milion, že to opravdu bude fungovat. A bylo to zajímavá doba, protože jsem to pustil a první, kdo se ozval, byli prostě hejtři, který se mi vysmáli na různých internetových fórech a na Facebooku, a já jsem si ale přesto šel dál. Koktal jsem na těch videích, třásl se mi hlas, zasekával jsem se. Bylo vidět, jak čtu řádky. Já jsem se je normálně nalepil na papír vedle kamery a četl jsem to slovo od slova. Měl jsem všechny ty videa v té části zdarma, včetně prodejního videa, napsaný slovo od slova. A postupoval jsem. A přestože jako možná 70% lidí ty videa vyply za prvních pár vteřin, co si to pustili, a říkali si, co to je zač, tady nám prostě 21-letý kluk s Ústí nad Labem, který nikdy nic nedokázal, ukazuje, jak změnit svoje návyky, jak skrze to změnit svůj život. A já jsem opravdu skrze to tenkrát změnil svůj život, jo. A cítil jsem se díky tomu úplně jinak, že jsem si začal budovat nějaký pozitivní návyky. Chtěl jsem to sdílet dál, chtěl jsem předat tohleto know-how, protože jsem věděl, že s tím spoustu lidí bojuje. Že to rozhodně není jednoduchý, že to rozhodně není samozřejmost. No, ale prostě příliš důvěryhodný to nebylo ještě s mým vystupováním. Popravdě, dneska zpětně můžu říct, že ty videa byly katastrofa. Ale otázka je, co se stalo, že tyhle ty naprosto příšerný a naprosto katastrofální videa opravdu vydělali za jeden měsíc přes milion korun. To bylo víc peněz, než jsem předtím vydělal za celý život dohromady. A najednou to bylo za 30 dnů, za necelých 30 dnů prodeje. A jak to bylo možné? Co přesně se tam stalo? Já jsem vlastně donedávna nevěděl, co to přesně bylo. Jak ho říkal jsem, modeloval jsem postupy ostatních, od kterých jsem se učil, ale byla tam jedna věc, která je z mýho dnešního pohledu naprosto zásadní a kterou jsem si jistý, že tohleto byl ten milník. Bylo to kvůli tomu, že jsem se třásl na videu a prostě jsem tam koktal, nebylo. Bylo to kvůli tomu, že jsem nikdy předtím žádný prostě smysluplný video nenatočil. To asi těžko. Asi to ani nebylo kvůli tomu, že bych byl nějaký vzor moudrosti, prostě 21-letý roztřesený kluk s Ústí nad Labem a že by se od něj chtěli všichni učit. Ne, bylo to o něčem jiným. Bylo to o tom, že přestože všechno vlastně bylo hrozn a jakoby na první pohled to bylo odsouzen k nezdaru, tak já jsem měl napsaný prodejní text. Já jsem měl napsaný prodejní skript, který jsem slovo od slova čet. Tím vás nechci nabádat, abyste četli úplně jako videa slovo od slova a zároveň byli na kameře, ale prostě ty slova, který mi vlastně ten papír, ten můj scénář vkládal do úst, mi pomohly překonat to, že moje vystupování bylo hrozné. Že to mělo obsah, mělo to smysl. A přestože téměř každý, kdo někdy veřejně vystupoval,
by natočil v tu dobu lepší video, než jsem byl schopný natočit já, tak ten hlavně rozdíl byl, že já jsem měl lepší prodejní skript než oni. Já jsem měl navržený vlastně prodejní text, který jsem skrze to video prodal. A i z dnešního hlediska, když se ohlídnu zpátky, ten prodejní text byl zatraceně dobrý. Měl prostě ty správné háčky, tlačil, šahal na ty správné emoce, poskytoval ty správné motivace, nabízel řešení těch správných problémů a vystihoval vlastně to, co opravdu divák prožíval. Dával tam to porozumění, zároveň pracoval s tajemstvím. Byl to výborně, skvěle. Do dneška jsem přesvědčený, že naprosto skvěle napsaný prodejní text. Když se na něj dneska kouknu, tak si říkám, wow, to bylo skvělý. A taky, že jsem si na tom dal záležet. Já jsem tehdy tenhle ten první prodejní text psal určitě několik týdnů, než jsem ty videa začal natáčet. A v tomhletom byla ta skrytá síla, kterou tam nikdo nevidí. A proto se mnozí smáli a pak jenom zůstali prostě s otevřenou pusou zírat, když ten prodejní text vydělal prostě přes milion korun, respektive ty moje strašné videa vydělaly přes milion korun a proto to lidi nechápali. Proto z toho byly úplně na větvě a mnozí jsou dodnes, jak je to možné a jak jsem to udělal. A zkoušeli taky natáčet videa, zkoušeli podobné věci, ale málo kdo si dal tu práci, aby za nima měl opravdu skvělej prodejní text, promyšlený, prostě skvěle navržený, skvěle napsaný. A tohleto je skrytá síla. Pokud chcete na internetu prodat, potřebujete skvělý prodejní texty. A mimochodem právě proto na adrese prodejnitext.cz, úplně jednoduše, prodejnitext.cz, jsem připravil speciální vysílání, kde o tom, jak a proč píšu prodejní texty, mluvím mnohem, mnohem víc. To znamená, pokud chcete zlepšit svoje prodejní texty, určitě na to vysílání mrkněte. Bude tam po omezenou dobu, takže zadejte do prohlížeče prodejnitext.cz a koukněte se na to, protože faktem je, že jste jenom jeden prodejní text od prvního, anebo dalšího milionu. Opravdu je to tak, ono se to nezdá, ale když jsem koukal, jako čím přesně vydělávám ty peníze, zjistil jsem, že je to tím, když si sednu a napíšu novej, skvělej prodejní text. Tam vznikají ty peníze. A je to úplně skvělý, protože v momentě, kdy se naučíte psát prodejní texty a prostě jste v tom dobří, vytvoříte si tu dovednost, nejlepší je, že je to dovednost, že opravdu se to můžete naučit. Ani to není o psaní, ale o skládání nějakých bloků. A v momentě, kdy si tady tu dovednost osvojíte, tak vlastně kdykoliv pak potřebujete prostě ten biznis trochu nakopnout, trochu rozjet, vydělat další peníze, když to takhle řeknu jednoduše, tak prostě si sednete a napíšete další skvělý prodejní text, dáte další nabídku tomu trhu. A ono to zafunguje, protože máte tu dovednost, máte tu know-how, popravdě psaní prodejních textů je z mýho pohledu absolutně ta nejcennější marketingová dovednost. Nikoliv prostě nahánět nějaký složitý technický vychytávky. Ono je to strašně cool, jako honit se za různýma taktikama, strategiema, technickýma vychytávkama. Ale nejlepší výsledku, nebo celkově jako výsledku dosáhnete v momentě, kdy umíte psát prodejní texty. To ostatní je vlastně nějaká nadstavba, která vám pomůže, ale jenom v případě, že umíte psát skvělý prodejní text. To je základ. Proto pokud vám to dává smysl, chcete vědět víc, mrkněte na prodejnitext.cz. Každopádně doufám, že vás tohleto video inspirovalo a uvidíme se zase příště. Ahoj!